Ahoj, Čiko! Vítám tě dnes na nové lekci, jak naučit Andulku mluvit. A Čiko, dlouho jsme nedělali i nějaké jméno pro Andulku. Takže dneska si dáme a i dalších videích nějaké jména pro Andulky. Takže máme tam Pepíček. A dáme i Kubíček. Jo, bereš. Čiko, to hlasíš. Takže jdeme na to. Čiko, poslouchej. Kubíku. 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 Kubíčku. Kubíčku, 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 kupo, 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 kubíčku, kubíčku. Kubíku. Neslop. Kubíku. Neslop. Kubíčku. Kubíčku. Kubíku. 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 Kubíčku. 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 A to se to líbí, Čiko. Já to vidím, ty seš jako socha. Takže líbí. Čikovi se to líbí. A pokračujem. Kubíčku. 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 Kubíku. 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 Se ti líbí víc, jo? Kubíčku. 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 Kupo. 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 To je lehký, že? To by kupo. Kubíčku. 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 Kubíku. Kupo. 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 Kubíku. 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 Kubíčku.
Kubíčku. Kubíčku. Kubíčku. Kubíčku. Kubo. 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 Čiko. Zlobíš. Zlobíš. Kubíčku. Včera jsme měli jablíčko. Jablíčko nebo hruštičku. Já mám chuť na jablíčko. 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 Kubíčku. Kubíčku. Kubíku. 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 Hop. Nuhop. Nuhop. Kubíku. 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 Čiko, ty na to prdíš. Ještě. Lekce neskončila. Kubíku. Hop. A ty jsi šikula. Poslušnej. A pojď. Hop. Čiko. Hop. Hop. Neboj. Pojď. Hop. Šikula. A ještě. Hop. Pojď z větší dálky. A pojď. Čiko. Hop. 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 Čiko. Hop. Hop. Čiky. Hop. Hop. A z větší dálky. Šup. Čiko. Lenochu. Tebe se nechce skákat. Musíš se projítnout. Šup. Čiko. Hop. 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 Čiku. Pojď. Čiko. Pojď. Hop. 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 Čiko. No pojď. No pojď. Čiko. Hop. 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 Hop, hop, čiko, hop, neboj, no pojď. A, čiko, kde jsi? Topiku, dones mi čika. Tak je čiko, dneska zlobíš. Ty jsi poprvé odlítl z lekce. Tak těži mám dneska doma Topička. To se dělá čikulo. Ty. To teda dělat nebudeš. Čiko. Ať Kubík tě tak nudí. Hele, tak vymysli příště jméno ty. Co takový Ferda? To byl můj první andulák. Čikulo. Jdem pokračovat. Kde jsme skončili? Pamatuješ si to? Čiko. Kubíku. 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 Ale ty se tváříš, jako že jsi nic neproved. Ale mně se zdá, že jo. Ruší v hodině. Ruší v hodině. Ruší v hodině. Styď se. Styď se. Jdem pokračovat. Kubíčku. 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 Čiko. Brr. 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 Ty vypadáš, co? Čiko.
To se dělá hodně. Čikulo. Zlobí. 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 Čiko. Čiko. To jablíčko se ti líbilo včera víc? Co? To je nuda, že? Kubíčku. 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 Kubíku. Kubíku. Kubi. Kubíčku. Tady je ranní hygiena. Se mi zdá, čiko. Co jsi dělal ráno? Teď se maká. Teď se maká. Teda, v pracovní době, ve školní době, čiko. Hop. No hop. Poslouchej. Kubíčku. Kubíčku. Čiko. Kubíčku. Kubíčku. Kubi. Kubo. No Kubo. Dobrý den. Kubo. Dobrý den. Kubíku. Kubo. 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 Kubíčku. Kubíčku. Kubi. Hele, čiko, pojď. Co to dneska děláš, čiko? Kubíčku. Kubíčku. Hop. No hop. Hop. Kubíčku. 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 Hop. No hop. No pojď. No pojď. No pojď. Kubíku. Kubíčku. Kubíčku. Ale ty se zdá, že máš hlad. Čiko. Dává ti někdo najíst? Abys neřekl. Tak já ti dám červený senekal. Teda ti nikdo nedal najíst, co? No je to tak. Ty máš prostě hlad a již v hodině. Je dobrý? Tak jdeme pokračovat. Kubíčku. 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 Kubo. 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 Kubo.
Kubo. Kubo. Kubo. Kubíčku. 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 Kubíku. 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 Kubo. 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 Ty jsi úplně vyjevenej a spokojenej. Já budu muset holkám nadat. Oni tě asi nekrmí. Že jo? No. Kubíčku. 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 Kubíku. Kubíku. Už nechceš, čikulko. Jde se ber. Nestyď se, pojď. Vem si ještě, šup. Čiko, nechceš. No, koukám, kolik z toho vyjedl. Ani tak tolik, ne? Stačilo ti to, šup. Nechceš ještě. Ale nestyď se. Tak, ale teď musíme pokračovat. Vidím, že jsi spokojený, napapaný a že ti musím dát vodu. Jo. Kubíčku. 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 Čekám, mluvit budem příští hodinu, jo? Bude zkoušení. A teďka ještě poslouchaj. Čiko. Kubo. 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 Kubo.
Kubo. Kubo. Kubíku. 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 Kubo. Kubo. Kubíčku. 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 Kubo. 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 Teď teprve Čiko poslouchá, takže já budu ještě pokračovat. Měl hlad, uklidnil se a teďka krásně nové slovo vstřebává a poslouchá. Kubo! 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 Kubo. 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 Kubíčku. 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 Kubíku. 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 Ty jsi šťastný. Ne, ty jsi dal nožičku nahoru, ty jsi šťastný, no to je krásný, takže takhle živodíte svoji andulku, že stojí na jedné nožičce, tak je hrozně šťastná, takže Čiko, pokračujem, protože je to nádherný, že jsi šťastný, že jo, že jsi venku. Vykládám na tebe a vysíláš pro další andulky, aby byli taky šťastní. Že jo, no ty jsi krásnej.
To ty jsi... Olu, Olu, dej tam nožičku. Dej nahoru nožičku. Dej nahoru nožičku. Noči, kulko. Ty neslyšíš Kubíčka. Že? Hele, tak jestli ještě dáš nahoru. Aj, ty jsi šikulka. Ty jsi šikulka. Jako malinký, když jsi byl, že? Už budeš mít 4 roky. No ty jsi šikula. Šikula. Tak ještě pokračujem. Čiko, netěrti se. Ještě pokračujem. Kubíku. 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 Kubi. Kubo. Kubo. Kubíčku. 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 No ty jsi krásnej. To tvoje chocholka. Výuka na čuju. A povídaj, čiko. Ne, ty se budeš drbat, tak ještě trošičku pokračujeme. Vypadá, že z tebe něco vypadne, čiko. Že? A takhle to musí být. Kubo! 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 Kubo. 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 Kubíku. Kubíku. Šiko. Tady mám pastelku, čiko, třeba tě bude rozčilovat. A něco řekneš. Co ty na to? To zkusíme v dalším videu, čiko, nebudeme už zdržovat. Jo. Ještě to... Ještě 2 minutky zopakujeme na konci. Tak. Kubíčku. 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 Kubo. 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 Kubíčku. Kubíčku.
Kubíku, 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 kubi, kubíku, kubíčku, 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 kubo, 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 kubíčku, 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 kubo, kubo. Tak děčiko, já myslím, že to stačilo. Protáhni se a lekce je u konce. Takže čiko, dneska jsme probrali další jméno, které je hezké pro andulku, ale výběr necháme na vás. Takže ať si pořídíte nějakého krásného samečka, ten má větší předpoklady, že se naučí mluvit než samičky. Tak je čiko, loučíme se a ahoj. Čiko, u dalšího videa.